Strana 46, cvičení 2. Přečteme si zadání. Zapište souřadnice vrcholů trojúhelníku O1, P1, R1, kosodelníku K1, L1, M1, N1, osově souměrného s trojúhelníkem OPR, kosodelníkem KLMN. Podle osy O jsme na opakovací stránce, takže nejdříve vyřešte sami a potom si porovnáme řešení. Přerušte video. Máte vyřešeno? Tak se na to podíváme. Tak nejdříve ten trojúhelník OPR. Já to vemu tady od Bod R, který má souřadnice 7, 6, kam překlopíme? Jedno políčko od osy na jednu stranu, takže to musí být i na druhou stranu. Takže bod R1 bude zde a má souřadnice 9, 6.

P má souřadnice 5, 0, 1, 2, 3 od osy, takže na druhou stranu 1, 2, 3 od osy P1. A má souřadnice 11, no a tady 0. Tak, ještě si ten trojúhelník zvýrazníme aby jsme hezky viděli, jak je osově souměrný. No a podíváme se na řešení. Tak ty body, máme to stejně a ty body 9, 6, 14, 1, 11, 0, výborně. Tak tady máme ještě ten kosodelník, tak zase si můžete přerušit video a ještě vyřešit samostatně osovou souměrnost tohoto kosodelníku. No a zde vám ukážu zrovna řešení, takže bod K1, je to tady, má souřadnice 14.0, L1 12.0, M1 9. 5 a N1 11.5. A takhle by to vypadalo v té souřadnicové síti, když byste překlopili tento kosodelník podél osy O, tak, výborně, já si myslím, že jste to vyřešili správně, no a můžeme se podívat na další opakovací videa.